Tondy Hráčka z Krajského operačního informačního střediska Hasičského záchranného sboru vypustit na trať. Závodníku na místa připravit. Pozor. Pojď Toňo, pojď, dobře, dobře jdeš. Dobře, výborně. Takže vidíme, že ani na operačním středisku nejsou takzvané slabší kousky. I Tonda zvládl bariéru. No a přes zužený prostor se dostal k balíku, který už vyhazuje na náš domeček. Co o Tondovi? Je to od přírody soutěživý typ člověka. Nenajdete snad soutěž, které by se Tonda nezúčastnil, ve které by neuspěl. Ať už je to badminton, ať už je to Spartan Race, ať už je to jakákoliv fyzicky náročná soutěž. Počítejte s tím, že tam potkáte Tondy a jeho SWAT tým, za který běhá. No a teď za Krajské operační středisko se potýká s naší tratí. Uvidíme, jak dopadne on. Nemotej se kolem ruce. Zalamuj ruce v zápěstí. Pojď, pojď. Dýchej to. Dýchej, dýchej. Pořádně na prsa to hoď, pořádně. A ruce si zachytni po sebe. Dole. Ještě. Špůlce, pojď. Na metry. Toč. Špůlce s figurínou. Rozi, nový krok udělej. Pojď ještě. Pojď. Na metry, pojď. Metr. Dobrý. Pojď, ruce více, ruce. Pojď, a netusil. Po špičkách. Špičky. Tak Tonda má splněno i na pneumatika, no a už jenom smotání hadic a i Tonda to bude mít za sebou. Tak, už je velký otočky. Už je natáhni. Tak, dlouhý otočky. Výborně, výborně. Jedem, pojď, hej. Výborně, i Tonda tam měl menší zaváhání na tom uložení do bedny, ale vrátil se, napravil. Takže Tonda má 4 minuty 28 vteřin, 48 setin. No a v jeho kategorii prozatím druhé místo za Dušanem Pavelkou.